Dobrý den a vítejte na mobilnetu u rychlého video pohledu na telefon Xiaomi Redmi Note. Tento masivní kousek k nám dorazil až z Číny a nabídne opravdu výborný profil za slušné peníze. Finančně je to totiž zástupce střední třídy s cenou kolem 7000 korun, ale výkonem se pohybuje mnohem výš. Pojďme se tedy podívat, co si pro nás Xiaomi připravilo. Začneme tím nejzákladnějším čímže balení. To je vyvedeno v papírové formě a rozhodně nepůsobí nějak honosně. Uvnitř potom ukrývá samotný telefon, batery, přibalené dokumenty a nabíječku. V balení nejsou dokonce ani sluchátka. Celkově tak balení plní svůj účel, ale určitě se ho na poličku nevystavíte. Pojďme se podívat na samotný telefon, který má rozměr 154 na 78,8 na 9,5 mm. Na čelní straně najdeme velký 5,5 palcový IPS panel s HD rozlišením. Pod ním je standardní trojice tlačítek pro ovládání systému, kterými jsou tlačítko menu, domovské tlačítko a tlačítko zpět. Do multitaskingové nabídky se dostaneme podržením domovského tlačítka. Na displeji se usadil přední slušně fotící 5megapixelový fotoaparát, reproduktor pro hovory, stavová LED dioda, senzor okolního světla a senzor přiblížení. Čelní strana je tak nabitá senzory a tlačítky, což v této kategorii potěší. Tady jsou pak v námi testované verzi vyvedena celá v bílé barvě, ale je dostupná i například červená, žlutá a černá. Najdeme zde 13 megapixelový fotoaparát s přisvětlovací diodou, logo výrobce a hlasitý reproduktor. Zadní kryt je sundavací a máte tak možnost výměny baterie a podklopení si můžete všimnout dvou slotů na SIM karty. Ty jsou standardní velikosti a mezi nimi se usadil slot na microSD karty až do velikosti 32 GB. Na bocích telefonu najdeme zapínací tlačítko a kolébku hlasitosti. Oboje na stejné straně a bohužel nepříliš rozlišitelné a může se vám tak stát, že místo tlačítka hlasitosti zmačnete zapínací tlačítko. Nahoře ještě najdeme 3,5 mm jack, mikrofon pro potlačení okolního hluku a napájecí micro USB je na spodní straně. Celkově je telefon celý plastový, ale nikdy nic nevrže a dokonce i zadní kryt drží pevně na místě a neskřípe. Bohužel je telefon kvůli velkému displeji a širokému rámečku opravdu velký a budete mít velké obtíže ho používat jednou rukou. V přímém porovnání s LG G3, který má také 5,5 palcový displej, je Note od Xiaomi nesrovnatelně větší. Pojďme se podívat trochu na to, jak je na tom displej a software telefonu. Displej je tedy typu IPS a má HD rozlišení. I když se HD rozlišení na úlopříčku 5,5 palce může zdát málo, tak je naprosto dostatečné a s rastrem mít problémy nebudete. Stejně tak jsou na tom dobře pozorovací úhly. A chylovou patou je však senzor okolního světla a software telefonu vůbec. Senzor okolního světla často nefunguje jak má a kolikrát celá světlo z displeje sama neupraví a budete jim muset měnit manuálně. Pokud se podíváme na software samotný, tak telefon běží na systému Android ve verzi 4.2.2 s grafickou nástavbou MIUI. Tato nástavba je opravdu hezky vyvedená a nabízí kompletní předělání systému a systémových aplikací. Nenajdeme zde však klasický seznam aplikací, ale pouze domácí obrazovky, na kterých se vám všechny aplikace postupně zobrazují. Nástavba jako taková však nepřináší žádné revoluční funkce a je prakticky ta sama, co najdete na ostatních Xiaomi telefonech. Bohužel v telefonu sice šlape výkonný 8 procesor od Mediateku na frekvenci 1,7 GHz a v Antutu benchmarku skorva 26 19 bodů, ale hrubá síla nestačí a telefon stojí a hlavně padá na softwarové modladění, které není v případě Redmi Note zrovna příkladné. Kvůli tomu spousta aplikací padá a například i tak velká aplikace jako je Facebook se mi několik prvních dní nechtěla spustit a podařilo se mi ji zprovoznit až po aktualizaci aplikace samotné. To není jediný problém se softwarem, samotné prostředí je občas hloupě pomalé a například vyčet kalendáře telefon až příliš zpomalí. Po aktualizaci prostředí na nejnovější verzi se ale některé věci zlepšily a odstranily se počáteční chyby, které nedělaly příliš dobrý dojem. Systém je tak po updateu celistvější a zlepšuje odezvu spouštění aplikací a celkovou plynulost. Pokud ale přejdeme přes problémy samotného prostředí, je telefon opravdu svižný a bez problému si zahrajete i hry jako Real Racing 3 nebo Rival Knights, hlavně díky osmiádrovému procesoru a paměti RAM na hodnotě 2 GB. Vnitřní paměť pro data má kapacitu 8 GB a po prvním spuštění budete mít k dispozici přibližně 6 GB. Ova fotoaparáty, jak ten zadní 13 megapixelový, tak i ten přední 5 megapixelový, pořizují pěkné snímky a určitě nebudete zklamaní. Baterie v telefonu má kapacitu 3200 mAh a pokud telefon nebudete moc často aktivně využívat, dostanete se na dva dny výdrže. Při běhu náročnějších aplikací však baterie ubývá bleskovým tempem, které je nejspíše způsobené špatným odladěním a náročnější 3D hry si tak příliš dlouho nezahrajete. Celkově tak telefon zanechává smíšené dojmy a být lepšího softwaru jedná se o velmi silného konkurenta ve svém spektru. Stejně tak velikost celého zařízení některé potěší, ale většinu zájemců odradí. Přeci jen 5,5 palcový displej se jednoduchou prakticky nedá ovládat. Ve své cenové kategorii bychom ale těžko hledali konkurenta se stejně velkým displejem, což bude hlavní tahák prodejů. Za zmínku však stojí například Lenovo K900, které nabídne displej o stejné úhlopříčce, a však s rozlišením Full HD, a nabídne procesor Intel Atom Z2580 s určitě odladnějším systémem. Také se nabízí HTC Desire 816, které má také displej o stejné velikosti a HD rozlišení. HTC pohání známější a odladěnější Snapdragon 400 se čtyřjádrovým procesorem na frekvenci 1,6 GHz a 1,5 GB operační paměti. Také nabídne exkluzivnější design a provedení včetně lepších materiálů. Zajímavé také je srovnání se Samsungem Galaxy Note 3 Neo, které je sice o dvě cenové kategorie výše, ale co se výkonu týče, tak je na tom Redmi Note prakticky stejně. A koráda víc nabídne například NFC, nejnovější verzi Androidu a určitě lépe fungující prostředí, i když třeba ne tak plynule, a aplikace, které velký displej zúžitkují více než u Redmi Note. Mě je Jakub Mraz, já vám děkuji za pozornost a u příštího videa na